Welcome to San Andreas, I'm CJ from Grove Street. Land of the heinous, gangbangers in cold heat. In Los Santos, neighbors get no sleep. Beefing with anybody, competing, even police. Four deep in a green rag with gold feet. Last with the flag on a strap, that's OG. Hello there, tady Heresilor, známe Hru.cz. Víte vás u dnešního videa. Dnes máme začátek něčeho legendárního, na co jsem se strašně dlouho těšil. Dámy a pánové, vítám vás u prvního videa ze hry Grand Theft Auto San Motherfucking Andreas. After 5 years on the East Coast, it was time to go home. Welcome to Los Santos Airport. What's up? Carl is sweet. What's up, sweet? What you want? It's mama. She's dead, bro. I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money. My money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later. Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long. Get in the car. Ease up, man. Damn. Watch your head. Ah. Oh, my bad. Get out of here, you greaseball bastard. Stupid Mexican. Oh, hey, sorry. My bad. Hey, man, my bad. How you been, Carl? How's your wonderful family? I'm here to bury my moms. You know that. Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl? Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendleberry. A fine man, I might add. You work fast, nigga. You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time? When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. Y'all can't leave me here. This baller's country. I thought you said you was innocent, Carl. Shoot on bang. This is car 58. See you around like a donut, what? Carl. Officer Pendlebury's down. We'll be right over. See, Hernandez, that is how... Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights baller country. Now, I ain't represented Grove Street in 5 years, but the ballers won't give a shit. Tak, umočím, že jsem tady a sehnal jsem si auto, Blistu Compact. To je auto, co jsem dost dlouho hledal, takže abych vám něco k tomu řekl. Toto není obyčejná verze GTA San Andreas, je to nejnovější verze z GOG.com. Není to Steamová, protože Steamová verze extrémně prokletá s tím, že crashuje. Takže máme tady pár modů na zlepšení optimalizace, celkově hra by šla plynulajc, máme lepší render distance, celkově by měla hra běžet i plynulajc, na to jde i na video tak. Jsem se tady sehnal Blistu Compact, to je nejvýznamnější hub, bude se nám hodit pro začátek, protože to kolo, co tady je, tak je strašný, je to kolo samozřejmě. Měli se ho užijeme hnedka v první misi. Já už jsem tady poblíž Grove Street to byl, takže Grove Street Home hlášku tady zazněla. Protože ta blista se právě nachází tamhle u stadionu, většinou. Tak. A my jdem na kapce, jo. Thank you.
clowns are here. Mom, they're up to something. You picked the wrong house, fool! Hey, Big Smoke, it's me, Carl. Chill. CJ. Oh, my dog, what's up? Hey, baby, you okay, man? Nah, man, it's my mom's, homie. Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your mom's. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed. What fucking book? Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce. You wanna drive? Yeah, that's cool. Nice car, Smoke. You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real. I miss you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see you. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around. Carl, hey, good to see you. I can't believe she gone, man. That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama, too. Not for the past 5 years, she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going? What? Get out of my face. I'm going to see Caesar. The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefing. Ain't nothing but a Look, bunch of lowlife. Look, I love him. What the fuck are you? At least I got principle. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Carl, don't tell me shit, As long bitch. As he treat her right, disrespect you, and he did. How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet. Oh, shit. Fucking asshole. Here we go again. This shit's real fucked up. Everything. What you mean? What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second. Ballers, drive by, incoming. Prokletý balasáci nám zničili auto. Jem. Tak. A fuck, co to bylo? Vincent, co to je 350? Tak. Kde jsou balasáci? Fuck. Kde se si vyhrujet pro uzino? Take back some, huh, CJ? Fuck off. Things has changed around here. CJ, watch your back around here, man. How I get so bad? I thought this was family's turf. Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more. My shadow zase spadne, kde to je? Jo, tam to. Je ti, CJ. Oh, jo. To je zase. Tak, kacena. Shit, a baller's car is onto us. Split up. Tell me, keep up, motherfucker. Jak se jim to stalo? You just a liability, CJ. Why you bother coming back? Straight back into the game, right, dog? Jinak nekoukal jsem se, jak to jde plně, ale tak snad to jde v pohodě. Včetně zvuku. A... East Coast got you all thinned out, home. Auii, to spolu. Tak. To bylo smutné. Tak. Říkám, nevím, jak to jde plnule, možná budu muset zapnout frame limiter. Mně to jde úplně na nějakých 144 nebo nějak tak. Prostě na maximální frame rate, co to jde, je to nastavený. Plus jsem ještě stáhnul mod na to, aby to šlo plnulejc. Jmenuji za to FPS smooth. Pro plnulejší animace. Mám vypnutý právě ten... Mám právě vypnutý to. Co tam rozpil hubu?
What's Pat Rock's color? Yay. Was anyone needed to? Who's his own? Come on, Polizei today. You can't keep up with the fat man! A fat man? Polizei tam proste šel, bude se tady střílí. Když ho porazíme, Rydera, tak dostane boost na to, na statistiky na kole. No, samozřejmě výkony. Hezky, na první kolo. I got with them motherfuckers though. Showed them niggas who's gangster. Ride a nigga. So when you leaving, Carl? I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up. Well, the last thing we need is your help. Ah, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out. Gia, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you. A jak nám řekl Ryder, a my si uděláte si představně mi se splně a budu si na kole plus 2 dolary. Jej. Tady máme svoji blistu. Tak uložíme si hru. Rovnou. Jasně, já vím, jak to funguje. To můžu z mých uložení, se rekomenu diskety, uložení se počas 8 až 6 hodin. Takže já si tady udělám teda dám na pozici 1, které to nepoužívám, já používám jenom to pětku, tak. Takže si sem zajdem pro. Já tady dáme govno, protože s hodnotkovaným přijdem, protože spray. Udělám si pár fotek baráku, tak. Půjdem do garáže, vyfotíme naši blistu. Máme tady naše kolo. Tak, než to byste ještě vyžmu to. Ha, telefon. Hello? Hey, thought I'd explain some shit. Sweet. Hey, what's up? Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy, Setrip and Ballers and Vargos have taken over. So watch yourself out there. Yeah, I hear you. Thanks for the heads up. Don't mention it. Talk. Svět nás jednoduše informoval o tom, že už to tady není tak bezpečné jako předtím. Takže. Dojdu si pro zbraň a to je tady. Tady pod mostem vždycky se nachází uzina. To je bezpečnější vzít než to, co se nachází na střeše z toho svíta, tam se nachází tak devítka. Tady nahoře můžete vidět. Ještě se dojdem pro melé zbraň neboli lopatu. Která se nachází zase v baráku Rydera. Kdyby já nemám rád, jsou tak daleko. Asi takhle na střední, jo. Tady je lopata. Tak. Já si to ještě pamatuju, mimochodem GTA San Andreas je jediný GTA, který si pamatuju kompletně na spomín. Takže. Hodím nějaký střih, nazbírám si zbraně a potom jdem do mistří. Je, doufám, že v komentářích nebudou takový ty chytrací stylem chytrací stylu a proč si to rádio nevypneš? Protože já když jezdím v offscreenu, tak rád poslouchám tu hudbu. A jdem na to misi. Seeing my homie. What's up with you? Yeah, homie. Yeah, it's good to see you back. No homie love? No huh? Oh, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you? Hey, man, what you strapped for? Man, some pizza place keeps paying no raw hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. The fucking Grove Street. You down? I'm always down. Let's go, bitch. Hey. Tak, pomluvám se, že takhle dělám v tom, že dám tam escape a něco tam zmáčknu. To je to, jaké mě prostě obezko. Nechce snímat GTAčko, takže musím to natáčet přes Windows. Proto ten taky zajímavý zvuk jsem mám na mikrofonu, ale mně se to upřímně líbí.
Ve 4 ráno jedem goliči, tyjo, půjde golič, kurina musí vstávat. Tak. Jevratno. Magický holý zistrek. Sakra, blbý intro. Na tohle pozor, tak. No, vychodno to nekace, ne? Jak prochází těma dvěma. Vychrtli. Pokud nebudeš jíst zub, než postřita, ztratíš energii, červený ukaz od toho zobrazují, kolik jí zbývá energie. Pokud již získáš energii, ale příliš mnoho jídla, se projeví na tvé dloužce. Máme nula respektu, výdrž, svaly, dloužka a docela vysoký sex appeal, a je čtvrtek. Takže. Tady máme další zbraň, hasičák. Dále se jenom takhle. Proč nemá rapping? Zajímavý. Tak, teďka pozor, on má ten blbec z brokovnici. A proto mám tu věc, tu mám shotgun, tak jenom 7 nábojů, bohužel. Tam jsou povrávně v spolku vesty, já jsem věděl, že si tam mám dojít. Já koupila to zajíška, ale máme vestu. Jak jo, vedle Grosty to je taky jedna, ale... tohle je lepší, tady byla i tato pistola rovnou. Zdáme s Riderou. Speed! Tady ten jeho auto, jak se to týká jmenuje, nevím, Picardo nebo něco takového. Má hrozně pěkný zvuk, ale my na Buffalo. Later, homie. Mission success. Respect plus. Bohužel žádný money. Takže dáme si ještě jednu, nebo na to kašlem. Já si dopovědět, kolik máme času a uvidím. Tak, po krátké zjistím jsem zjistil, že máme docela dost času. Takže si jdem na ještě jednu misi. A to je poslední mise, co dneska uděláme a pro první epizodu by to mohlo začít. A to je 40. What you think, you back on the set? I told you that, bro. Your word don't mean shit around here. Come on, man. Give me a break. We gotta go hit up the hood. Hey, CJ. Let them know you back on the set. The Johnson brothers are rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first. Later on, we spread out, take the whole hood back. You already spreading out, fat man. That's plenty. Let's see what you got, pork chop. Pork chop. Hey, wait up. Ah, thought you hang with your brother, huh? Well, ease up, little man. Come on, it's been difficult. You want to drive? Yeah, for sure. Takže. Tohle je jedna z těch lepších misí na začátek. Nemusím se svítem učit sprayovat. Ten svítem nějak sticha. Tak ho nebýval. Watch for those rollers as I tag this up. You go get them, and I'll keep the engine running. That's my locker.
Jinak spray jde takhle použít jako zbraň. Takže 300 dolarů, tak. Tak už, jdem dál. Come on, let's cruise in the baller's territory. To je bak na ten bike, tak dobrý. Věď, nevycházelo jsem to. Takže, možná jsem si všem, nevím, jestli to bude fungovat. Jsem si trošku hrál s citlivostním mikrofonem, protože mi přišlo celkově, že ten mikrofon zní takové celkově zajímavě, když natáčím přes tohleto. Snad by to už mělo být v pohodě. Do druhé epizody si seženu nějaký mody na lepší kameru, hlavně na first person. Tak jdeme na to. Tak. Tak, chodím to tudy. Ha, využijem ten stealth, ne? Byla selský mrchy. A nevím, jsem do prdele binga. Já vím, že tam že jsem... Tak... Rebecca! Tyhle dvě auta, jo? Tak, jdem, jdem, jdem. A nemám skákaní na shiftu, neřeš se to. Hehe, já se mi zdražu. Ale zlatečka. Skoč si, že i ty vrcholina. To je místo, kde jsem také to moje oblíbené místo na Faceboldema. Kam jako? Co bylo? Za ninja manévr. Get us back to the hood, CJ. A get in the Grove Street, tak. Pavel, rychlý, ale mise je krátká. Cca 5 minut, ale mise. No a můžu vám to vlastně říkat podle nahrávání, protože mi to ukazuje nahoře, takže 4.15 dohromady plus půl minutová cutscéna, 10 sekund, 20 sekund ježdějí. No a dobrý. Like riding bike, ain't it, boy? Yeah, it all comes back. How you doing on the Fetty? I'm kind of shocked, you know. Crash took all my paper, man. Left me with number small change. Hey, get yourself a beer or something. I'll catch up with you. Tak kolik nám dal? 200 dolarů, tak. Takže jo, tohle byl herec, zavedu se tady, děkuji, že jste se hodili dnešní epizodu z GTA San Andreas. Já si to důležit rovnou. A uvidíme se, jak jsem říkal, do druhého dílu, kde již budou přidané další mody, převážně first person bude přidán, a ještě možná, nevím, uvidíme, co najdu zajímavého, takže se majte.